To je dneska, o kolika tyjo dneska je? Ježiš, dneska je 31. Ježiš, dneska je Silvestr vlastně, jo. Co budu dneska dělat? No, asi zajdu za Robertem. Tak, já si vezmu asi, jo, ještě moc nemám hlad. Tak, já si sednu ještě. Tak, jsem si tam, už jsem si sem dal tu televizi. Tak konečně, a můžu si ji pustit. Měly by tam být už ty kanály udělaný. Tak. Tak. A, jaký film? Něco novýho. A už a teď se na něj rozhodně dívat nebudu. Když směru mám vždycky tak. Do pěti. A já si zajdu za tím Robertem. Roberte? Se mi asi zdálo. To zase je. Roberte. Čau Ondro, co je? Čau čau. To je Silvestr, tak jsem přišel. Aha. Plánuješ něco? Plánuješ něco? Jo, v 8 půjdu za barák. Je tam nějaký něco přivítání z rokem 2016 a prostě Silvestr. Já tam půjdu tež asi. V kolik to je? V 8, jo? 8. Tak no, jo? I když jako v 8 tohle to. Možná to je brzo, možná to je brzo. Já jsem zase četl, že prej má být nějaká diskotéka, ještě předtím. Jako kdyby, když jdeš směrem po cestě, tak trošku dál. Já půjdu jenom asi na tohle. Tam má být v 7 a má být do 8. Nevím, co chcou za tu hodinu skýhnout. Já mu nevím jak ty, já přijdu v 8 domů a pak se střískám. Já možná si tež. Já ale to zapiju, zapiješ to se mnou, přijdeš? No jo. Já půjdu koupit šampaňský. A já na chytle. OK. Tak já jdu asi do Teska a ty běž asi někam tam do toho. Jdu do pyrotechniky. Dobře. Tak zatím. Plus. Do Teska se mi nechce. Já půjdu jenom tady do krámu. Fakt, že má otevřeno. Jo, má. Dobrý den. Dobrý, co si přejete, pane? Máte dvě šampaňský, potřebuju. No jo, máme nějaké, prodáme, levně máme, za 60 korun. Dobře, tak tady máte. Tady máte. Děkuju. Nashledanou, pěkný den. Nashledanou. Tak to bylo rychlý. A já počkám, půjdu domů a počkám na Roberta. No co, mám doma vlastní výroba. Co to? Tu začalo venku? Ne, ještě to nic není. Co tam dělá? Ježišmarja, on to nakopl ještě víc než jsem myslel. Tak k němu zajdu. Je otevřeno, dobrý. To šlo lehce. Roberte? No, co je? Jenom tady pouštím barvičky. Proč to pouštíš tady? Však máš venku plno prostoru. Já nic nepouštím. Já nic nemám. OK, vidím, že jsi něco teda nakoupil. Já mám šampaňský a půjdem taky mě teda zapít. No, fajn, dobře. Tak pojď. No, dobře, fajn. A jo, bada, to je nebo bada. Venku
už bude, už se smívá. Čau. Co? Kolik je hodin? Bude půl osmé. Jo, dobrý. Má to začít 8 taky, abych se teďka napil šampaňský a doufám, že nám tam ještě šampaňský nějaký dají. No, já taky doufám, ale mám tady nechytle, neprodej, chceš je využít? Potom, tady máš. Dobře. Tak na ten, na toho dnešního Silvestra. Na nový dok. Oh, já to dal na X, hej. No, tak já bych už tam teda šel, jestli tam něco teda je. Ale jo. Tak pojď, já už tam jdu teda, já tady nebudu trčet doma. Jasný, já přijdu, já si už jo, jo. To je ono tohle? Asi jo. Jo. O, tak já jsem nic cvičil, nečekal. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tady, můj si to šampaňský, jo? Jo, jo. Vítám vás tady, jsme všichni. No já nevím, jsme všichni. Jste jo? Možná. No tak, chtěl bych jenom říct, že vám děkuji, spoluobčané, za úspěšný rok 2015 a šťastné zahájení roku 2016. Byl to celkem úspěšný ten rok, dobrý, jsem spokojený, uvidíme, co bude ohňostroj. A asi do příštího roku se někde přestěhuju. Kam vůbec šel Robert? Dobrý den, taky se těšíte na ten rok, jo jo. Co byli taky? Jo, jo. A vy tež? Jo, jo. Nikdo tady nemluví, nevím proč. Je, hele, starosta už se přesunul nahoru. To už se celý pustilo. Neprošel jsem něco? Ani moc ne. Zahajuji vám, vážení spoluobčané, rok 2016. Můžeme to společně odpočítat, až na to, že jsem si zapomněl hodinky, proto se podívám do svojí kapsy. Nemáte hodinky? Bohužel, máte? 8.00. 8.00? Jo. 8.00. Teprve tolik? Dobře. Tak, teď bude zahájení ohňostroje, tedy vlastně už je. A společně za necelý 2 hodiny tady budeme mít velkou, co jsem to sakra řekl, ohňostroj už vlastně běží, radši už se jenom kochejte. Doufám, že toho starostu vymění. Poslouchat zůbe? Trošku. Já. To se nedá přeslechnout. Dobré je ten ohňostroj. Ale já mám ještě domácí vyrobený rakety, můžem je odpálit. Můžem. Tak vážení spoluobčané, ohňostroj právě doběžel a já vám přeji šťastný nový rok 2016, který by měl být za necelé 4 hodiny. Dobrý. My to asi oslavíme doma, že? Jo, naschle, já se jdu střískat. Naschle danou, ve šťastný... Ne, to už nechci, ne. Kamo, kolik je? Nevím, půl nás. Přesně. Za glo? Za 10 sekund. Počkej, tak to odpočítej, ne? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Jo, konečně. Šťastný nový rok. Konečně už to odpal všechno. Že máme problém. No? Já si nepřeměnil čas.
Děláš si srandu. Takže jako je kolik teď? Asi tak jedna ráno? Ač! Jedno! Dajem páři! Ok, ok. Ježiš, moje hlava. Au. Co to? On tam furt odpaluje. Kolik je hodin? Ježišmarja, já si ze včerejška nic nepamatuju. Já půjdu za ním. Má zase otevřeno? Jo, má. Dory. Pomalu, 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 pomalu. Co se to tady děje? Co? Můžu mi říct, co se včera dělo? No, byli jsme včera na tom ohňostroju. Ale nic tam nebylo. Fakt? Tak jsme šli kolik. Takže tam ještě teďka je někdo. Tak starosta, že jo. No, pojď se tam podívat. Já se tam jdu podívat. Se mnou, jo. Pane starosto? Ano? Vy tady ještě jste? Vy jste neodešel domů? Já Silvestra normálně neslavím, ale doma si dám jedině becherovku nebo nějaké to vinečko. Potřebujete něco? Ne, my jsme tady jenom se šli tak podívat. Proto vám chci jen tak oznámit, že na ten náš šťastný nový rok 2016 vám oznamuji, že jsem byl znovu zvolen za starostu naší obce a budu zde až do roku 2022. Doufám, že jste spokojeni, že se mnou nadále budete spolupracovat a že... Počkejte, co je? Stěhujeme se. Jo. To spraví litr becherovky. A krabička cigaret. Kdo zase? Roberte. Zdar, Ondro. Čus, čus. No tak je Silvestr, tak jsem se stavil. Jo, jasný, tak půjď dál. Něco novýho? Jo, teďka bude za barákem asi v 8. Silvestra zahání roku 2016, tak doufám, že přijdeš. Jo, určitě. Bezva. Kamo, proč tě vidím dvakrát? Tě fakt vidím dvakrát. To je skany a skany. Já se vidím jednou. Pohni se trošku, hýbej se. Já ti pošlu ten screenshot.